Jedna z pověstí, které vysvětlují neobvyklý název vinných sklepů v Prušánkách, totiž nechory, praví, že kdo je navštěvuje často, je zdravý a ne chorý. V této ojedinělé lokalitě se v současné době nachází více než 450 sklípků a pořádá se zde mnoho zajímavých kulturních akcí. Mezi ně rozhodně také patří ochutnávka mladých vín. Mladá vína v tomto čase jsou ještě hodně citlivá, hodně náročná na uchovávání, takže jsou to vína víceméně na přímou spotřebu. Takže samozřejmě vinaři nabízejí nejenom tato malá vína, ale samozřejmě i veškeré jejich produkty, co ve sklepech mají. Kromě nefalšovaného jihomoravského vína nechory poslední listopadovou sobotu nabídli spoustu dobré zábavy, ke které už neodmyslitelně patří společenské soutěže. Máme dvě, soutěž v loupání dýňových jader a soutěž v natahování koštíře. No a to je takové zpestření sportovní, řekněme. Malé, no a potom večer hraje kapela starých časů. Je vidět, že tato akce má smysl. Letos asi máme, zdá se, rekordní počet účastníků, takže vypadá to dobře. Je to, zdá se, že tato akce se chytila. Jedna, start! Start! Akci organizuje spolek Nechorští vinaři, což je sdružených 23 sklepů, a konceptem akce je vlastně propagace vína a vinařství tady na Jižní Moravě, konkrétně v Nechorách. V prvním ročníku jsme měli nějakých 300 návštěvníků, letos mám informaci, že nám přišlo 896 lidí, takže si myslíme, že pomalu se blížíme k hranici únosnosti našich vinných sklepů, protože ty sklípky jsou spíše malé a kdybychom přesáhli určitý počet návštěvníků, tak by to pro ty, kteří k nám jezdí pravidelně a opakovaně, přestalo být zajímavé. Jde o to, že se snažíme, aby ta akce měla spíše komorní charakter. My se nacházíme u vás ve sklepě, jaká mladá vína zde můžou návštěvníci ochutnat? Tak letošní ročník se obzvláště vydařil, takže se nám podařilo připravit vlastně celý sortiment vin, který roste v našem rodinném vinohradu, takže celkem máme připraveno 5 bílých mladých vín, 1 růžové a 2 červené. Současně máme také k těm mladým vínům i všechna vína z ročníku 2017, takže lidé můžou porovnat, jak vypadá víno, které leželo rok, a víno, které je čerstvé. Letošní celodenní degustace ve 22 otevřených sklepech přilákala necelých 900 návštěvníků. Z těch se ostatně velmi často stávají stálí zákazníci zdejších vinařů. Řekl bych, jako co se týká návštěvnosti, tak čím dál lepší. Každý rok se vrací, k ním se přibalují i další lidi, ale vracejí se lidi samozřejmě. Většinou je to tak, že opravdu ti, co už tady byli, tak se vracejí zase. Já jsem se dostal k vinaření spolu s bratrem vlastně už od raného mládí, kdy jsme vlastně chodili pomáhat otcovi a dědovi do vinohradu, takže víceméně to máme v rodině, a potom asi ten zlom nastal vlastně po revoluci, kdy jsme šli s bratrem na střední školu, tak jsme šli oba dva na střední vinařskou do Váltic, takže tam to asi potom všechno začalo. My se nacházíme na 4. ochutnávce mladých vín. Jak byste tady tuto akci zhodnotil z vašeho pohledu? Tak co se týká jako veskrze akcí otevřených sklepů, tak je to dobrý koncept a určitě není marné představit, jako že vína už mladé jako lidem v tom předvánočním čase. Když si páješ tou ženskou, vezme báječnej chlap, že si páješ tou ženskou, báječnej chlap. Tak mají báječnej život plnej, báječnej dní bez údrav.